Jo, ale to má ještě. To má vlastně. 20 km. No, když na každou, taky za 20 km. Jakože my vyšli na každý krám zavřený. To bylo vyšli, byla tam akvárium. Všude zavřený. Když jsme přišli vzadu, tak mají otevřeno půl jenom třetí. Takže jsme šli tou cestou zase k tím otcem dolů. Ne, no, tak já jsem chtěla posledně. Takže Klárka na nás zamávala, vyšla ven, říkala, že tam má 5 holky, který jako vítat jako na pohovoru. To bylo všechno, že jsme stíhala se, říkala, že Podej má. tak ty tam byl blízko, čekal. Na. Já se věděm. A ty ne. A jo. Praha, velká kuchyň. Dánečku, tady se na něco ptá, tak je slušně odpověď. Příští stanice Praha, Smíchov. Jo. Je to právě no.